Zdravím vás, přátelé, tohle je Fox a vítám vás u další epizody naší herní série Detroit Become Human. Naposledy to bylo celkem ofous. Líbí se mi, že můžeme fakt ty věci v té hře ovlivňovat, že to je opravdu to, co nám ty tvůrci slíbili, že to nebyly jenom plané řeči, jako u asi 5 herních titulů předtím. Neříkám o tyto tý konkrétní firmy, ale myslím třeba u jiných. Nicméně budeme pokračovat dál. Several sources report that CyberLife has provided Detroit police with a prototype detective android. Although police assistant androids have existed for several years now, this would be the first case of an android being authorized to play an active role in criminal investigations. We contacted CyberLife for comment, but no longer. Už to jede, kámo, sorry. To bude nějaký android, který je všechny spojuje, který prostě ty vole jim dává tady ty právě pokyny. No, tak to víš. Nechci tu říkat ty názvy úplně přesně tak z pouličního slangu, chápeš? Hey, mister. Can you spare some change? To je ono. Ale musíme asi najít, kde je ten obrázek celý. Ne, no tak ty vole, už jsem u toho byl, ne? Zatím nic, hledáme grafit. Tak, fajn. Jo? To vidíme, OK. Dobré. Ukaž, co to bylo. Boxerská rukavice, jasně. Už nás to sem pustí, abych jel níž. Výborně. Sice mezi lidi, jo? Radši tak počkáme, až přijede vlak a pak půjdeme dolů. To je lepší nápad, ne? To víš, já si to vychutnávám. Je to fakt prostě pecková hra, chci si vychutnat každou chvilku. Protože není zas tak dlouhá. Je tohle ten posedí, chápeš? Tak co, přijde ten vlak, abych se schoval mezi ty lidi, nebo ne? Už. To bude určitě fungovat. A rovnou pojedeme tady po schodech dolů. Je, to jsou davy tady, vole, koukám. Dobrý, no. Prostě jdem.
Tamhle to je. Oh, sorry. Excuse me. Ten nám do něco vzal úplně, vole. Nebo nám něco nasadil. Tamhle, jasně. Hele, ten dron? Ten lítá u nás, co? Ty vole. Mě trošku znervoznilo. Mísíme se mezi lidi, přesně tak. Děláme to všichni. Šuma, jakkoliv těch grafitů tady ještě bude. Slyšel jsem tu muziku, no, mohl bych to možná zčeknout. Ale my nemáme u sebe žádnej cash nic. Ani nás to nepustí tudy, ne? Nebo jo? Navíc to jde asi z té dílny, nebo ty vole, nevím. Uvidíme. Tak a my hledáme teda roboty, jo? Jo, červený. Tady. Jo, my nemůžeme chodit po té silnici, jasně. Ne, to nejsou roboti, to jsou nějaký hasiči tady, kurva. Tamhle je hodně grafitu. Otázka je, jestli se tam dostaneme. Já kouknu ještě tady. Tady už to končí. Ne, to nejsou. Já jsem se taky nejdřív říkal, že to je ono, ale... Vidíš? Vpravo, jo? Jo, dobře ty. Kde je ta poslední svině? Vypadly mě tady cíko, ty vole. Tak teď na to pořádně uvidíme. Vlastně tam furt vidíme jenom dva. A.
Jo, to už mám mikrofon dobré. Jasně. Už jsem se bál, že tady budu zase muset lítat přes dvě ulice. Se budu muset určitě zase kouknout jinak z jiného úhlu, no jasně. Musíme se dostat na střechu. Tyve, máme nový nožky, jak se mu to běhá chlapcovi. To je dobré, on si může ty situace takhle počítat, ne? Sparkle City. Jeden. Další. Kráno, kolik těch grafitů tady je. Ale jasně, vede nás to na nějaký určitý místo. Zdar Tramheim. Jak je, kámo? Vždycky, když vyslovím to tvoje jméno, tak to chci vždycky aspoň dvakrát, třikrát procvičit. Čágo zapy. Vidím to, přátelé, ano, ano. Skir. Jo, no, je škoda, že to je exkluzivita na Station.
Třeba časem, no. Snad zasloužilo by si to navštívit kompy. Tam byl nápis Jericho, všimli jste si? Tak to je loď. To bude naše základna určitě. Rebelská základna. To víš? Fakt, já jsem myslel, no vidíš to, kámo. Ale tak hlavně, že jsi tu. To jsme si očividně kurva nemohli propočítat. Takže se tam musíme dostat tamhle tudy, předpokládám. Mě zajímalo, co tam najde. Co tam najdem? To bych možná nemusel chvátat, to je úplně naprosto fenomenální pohled. Takže Jericho byla loď, přátelé. Bylo to teda dost grafitu, než jsme ji našli. Seber tu baterku. Já tady ty pohyby vždycky s těma gimpadama, to mě vždycky dostává, ty vole. Nejsme tu sami, definitivně ne. Hele, většinou hraju Hunta, Hunt Showdown, nebo Frostpunk. Teď jsem dohrával God of War, to nebylo na PCS, takže na kompu, hele, Frostpunka, Hunta, Far Cry jsem hrál předtím. Ty vole, proč tam dávají ty dveře, že nikdy nejdou otvírat? Tady taky nepůjdou, tyhle ty taky ne, všechny ty, co jsou zapřen tím kovem, tak nepůjdou otevřít. Pičo a selek, ty vole! Další nějaký mrdlej android, ty vole. Jo, hele, já mám na Hunta už nahraných asi 8 hodin záběru,
Takže ho zestřihám a dám ho do videjka. Mám tam docela zajímavý hry. To jsem ani nečekal, že by tady v týře mohly být nějaký takovýhle scary momenty, ty vole. Co tyhle, ty prvou odevřít? Jsou taky zapřený, vole, všechno je to zamčený. Ty poslední jdou. Já si myslím, že tam do těch částí se vrátit nebudem, takže oni udělali tam tu část prostě jenom proto, aby jsme tudy prostě prošli. A měli ten výhled na to město a tu loď, to je... To je... Ej. David, hovno. Welcome to Jericho. Co tam dělá? Ty vole. To je twist, přátelé. První twist. Kurva, tam bylo nějaký možnosti, co jsme úplně přešli, koukám, ty vole. Tady jsme vynechali nějakou volbu, no, co se dá dělat. Co se dá dělat, přátelé? Dejte mi jenom půl minutku. Tak, pokračujeme dál, přátelé. Hele, ve 4K, ono je to pak obrovský. Úplně jsou obrovský ty soubory, navíc ono jde o to, že to YouTubeko, ono ti hrozně z té kvality veme z těch videí. To znamená, že prostě by to stejně nebylo to pravý 4K. Proto jsem vzal to, proto tam já nahrávám prostě ve 2K, což je prostě furt lepší než to Full HDčko, ten rozdíl je fakt znatelný. To je taková ta zlatá střední cesta, víš co? Last shit hot tip you gave me, send me back a week's wages. Come on, this is different. It's 100% guaranteed. You can't go wrong. To
Tohle si hlavně chceme otestovat, já vím. Jenom je prdel, že ten Connor si může jako skenovat všechny ty postavy, co jsou kolem něj, to jsem se ani neuvědomil, to budu muset dělat častěji. Abdar Pedro. 25.1.2005, ten nezaměstnan, trestní rejstřík, ilegální hazard a podvody. Výborně, takže když nám Dekon říká, že to je tutovka, tak to bude určitě ono. Přesně, ty vole. All right, I'm in. Damn straight. Hey, you won't regret this. Určitě ne. To je jasný už teď. What is your problem? Won't you ever do as you're told? Look, you don't have to follow me around like a poodle. I'm sorry for my behavior back at the police station. I didn't mean to be unpleasant. Oh, wow. You've even got a brown nose and apology program. As if CyberLife thought everything, huh? Here you go. Ah, thanks, Gary. I'm starving. I don't know. To nemůžeme skenovat. I'll leave that thing here. Huh, not a chance. Follows me everywhere. Stejně bychom se rozhodli jenom, že tam má prostě hamburger. See? I don't want to alarm you, Lieutenant. But I think your friends are engaged in illegal activities. Well, everybody does what they have to get by. As long as they're not hurting anybody, I don't bother them. This Pedro, he was proposing illegal gambling. Am I right? Yeah. And you made a bet. Yeah. To dává smysl, ne? This morning, when we were chasing those deviants, why didn't you want me to cross the highway? Because you could have been killed. Ne, protože moje bylo líto. A fandím taky stejně, jako mi poručí. Správnej chlapák, ty vole. Jo, jo. Jako ne nějak do nějaký velký zásoby, ale... You read my mind. Ne nějak dlouhá zásoba. Some androids, which can lead to them emulating a human emotion. In English, please. They don't really feel emotions. They just get overwhelmed by irrational instructions, which can lead to unpredictable behavior. Emotions always screw everything up. The androids aren't as different from us as we thought. Is there anything you'd like to know about me? Hell no. Přesně, musí... Well, ne? Yeah. Zeptá se něco. Why do they make you look so goofy and give you that weird voice? CyberLife androids are designed to work harmoniously with humans. Both my appearance and voice were specifically designed to facilitate my integration. Well, they fucked up. To jsou funkce. Can I ask you a personal question, Lieutenant? Já to ještě nemám nějak úplně zmáklý, jak jsem říkal, jak jsem tady nový, tak jsem tady ty věci zas tak detailně neskoumal. I have my reasons. You ever dealt with deviants before? A few months back, a deviant was threatening to jump off the roof with a little girl. I managed to save her. So I guess you've done all your homework, right? Know everything there is to know about me. Pravda. I know you graduated top of your class. You made a name for yourself in several cases and became the youngest lieutenant in Detroit. Partiákovi budeme upřímní, ne?
I also know you've received several disciplinary warnings in recent years, and... Yeah, I have, good. You spend a lot of time in bars. So what's your conclusion? I think working with an officer with personal issues is an added challenge. But adapting to human unpredictability is one of my features. I just got a report of a suspected deviant. It's a few blocks away. Já doufám, že to není Kara. I'll let you finish your meal. I'll be in the car if you need me. No, začne mít za chvilku ten poručík rád, uvidíte. Hey, Connor. You run out of batteries or what? I'm sorry. I was making a report to CyberLife. Well, do you plan on staying in the elevator? No. I'm coming. Další výslech. Hey, what do we know about this guy? Not much. Just that a neighbor reported that he heard strange noises coming from this floor. Nobody's supposed to be living here, but the neighbor said he saw a man hiding an LED under his cap. Holub skalní, přátelé. Oh, Christ, if we have to investigate, co dělá v Detroitu holub skalní? Nemám ponětí. Ale určitě je to důležitý důkaz. Hey, were you really making a report back there in the elevator? Just by closing your eyes? Correct. Shit. Wish I could do that. Anybody home? Open up, Detroit police! Nah. Stay behind me. Got it. Když zůstaň za mnou, neměl bys spíš robota dát před sebe. Je to hrozně dobře zpracovaný, ta kamera vždycky jede za náma, to je prostě prdel. Tak skenujeme, ne? What the fuck is this? To byl holub skalní, přátelé, kdybyste to nepostřelili, jo? Oh, tolik holubů skalních, to si děláš prdel. Looks like we came for nothing. Ty vole. Our man's gone. Co je to bludiště tady na tý zdi? Samý holub skalní, vole, tady. Jedná se o divoký typ holuba. To vypadá jak labirint z Westworldu, ty vole. Vzorek? On do toho dá zase tu ruku, ale má to volí zde. Fakt ty holubí hovna, on to udělá. Ne, modrá krev na šestí. Dobrý. Jsem úplně čekal, že tam uvidíme, že tam bude trus skalního holuba. Další z... It's LED další is z Androidu in si vyndal ten... Not tu letku. It was an Android. No human could live with all these fucking pigeons. A tohle je ten samý nápis, jako byl v tom domě. Kde jsme našli potom toho androida na té půdě. Any idea what it means? RA9. Že jo, že jo. A na to, že ten týpek je tak nesnáší ty androidy, takže řekne zrovna... Počkej, pojď za mě, kámo, vole. Bych čekal, že Konrad čopne za flíger, ty vole, vyrazí s tím ty dveře, naběhne dovnitř. Což by byla prdel jako svině. No jasný, no, přesně tak. I v tom opuštěným domě, přesně tak. Ty sprše ještě s tou náboženskou suškou.
Ano, tak vole. Kde je ta druhá stopa, přátelé? Tady už mě to nepustí. A! Jasně, takže ho něco vyrušilo a on začal zdrhat. Někdo. Tady. No jo, no tohle ty, ty scénky, to je prostě masakr. Jdeme po něm, vole! Tudy. Ale do piče. Hey, the
No, co děláš? Šance na přežití 89%, pro nás to jdeme devianta. Nějaký malý týpek, ale ty vole. Zatím zapimněj se. Čágo Peteriuk. To víš, všichni sledují na pětě, co se děje. Přežil. 89%. To až to budeme vysvětlovat. You bastard. You saw I was gonna fall and you'd rather let me die than fail your fucking mission. Ne, vole, když se dostal do formy, kurva. It seemed to me. What am I to you? A statistic? A zero, a one in your fucking program? Huh? Is that how you see humans, you bastard? Jesus. I understand you're upset. Perhaps I didn't assess the situation. Fuck you and your fucking assessment. Come here. Why are you doing this? You're one of us. Shut up. You're helping humans. But you're just their slave. I said shut up! All right. Come along. All right, now you save me. Hey, what the... Jo, prdele, tak to jsme ho mohli zachránit. Teď bude nastranej zbytečně. Na druhou stranu aspoň vidí, že umíme kurva dovést práci do konce, ne? Spáchal sebevraždu. Já si myslím, že kdybychom šli chytit toho detektiva, takže by spíš utek. Pravděpodobně. Určitě. Who are you? Fugitives. Just like you. My name is Josh. Ale že je David v takovýmhle stavu, to je divný. Jo ne, on jenom vypadá stejně, jasně. And you knew that only an android could follow the trail, didn't you? Only those who are like us can find Jericho. If you could decipher the signs, it's because one of us trusted you enough to give you the key. There's a place where we can be free. Find Jericho! This is Jericho? It's a refuge for those who don't want to be slaves anymore. So dobře udělali. Škoda, že v tomhle ještě nejsme v době, co? I don't understand. I thought Jericho was a place where androids lived in freedom. We do live in freedom. It may not be what you hoped for, but here we have no master. We don't belong to anybody. I understand how you feel. Ta muzika je boží. But we have more freedom here than you ever did. Waiting in the dark for something to happen? That's not how I see freedom. You're lost. Just like the rest of us. We didn't ask for this. All we can do now is deal with it. You're safe here. You can stay with us as long as you want. Go and see Lucy. She might be able to help you. Jo, ono je boží. Je to boží game, je to... Zabydlet se najít Luci pro zkoumat Jericho. Kurva, tady je rozhovor o lidi a věcí, do prdele. Hmm.
To je první věc, kterou uděláme. Zapálíme ho. Hned to bude větší útul, no ne? Tak to máme hezky postupně. Tohle je zajímavá, co přátelé? Tak ukaž, povídej. V překladu sever, tahle živelka. How long have you been here? 4 weeks, 3 days, 11 hours. When I escaped, there was nowhere else to go. Jericho seemed as good a place as any. What was your function before coming here? Aj, what do you care? To byla moc osobní otázka. Sakramento, musíme být opatrný. Jo, díky. Díky za kompliment, Meto. Tak co by jí mohlo tak jako Jericho, ne kurva, za to je ráda, ne? Hele, na tvůj dotaz malej párek odpovídám, doufám, že ano a několikrát. Vzpomínáte si, jak nám tvrdili, že Mass Effect Andromeda je úplně prostě masakr, že to je prostě spíš vesmírný porno prostě a tak dále. A pak to byl totální propadák. Všichni parťáci stáli za totální hovno, prostě nedělo se tam nic. Byla tam jedna trapná lesbická scéna, kde na sobě ty dvě holky seděly, vole, a dělali to jako, vole, ženská s chlapem. No prostě, ty vole. Radši tohle to téma řešme, přátelé, protože ty vole, to by mě, to bych se asi nasral, vole. Na tohle je docela dobrá hra, hele, Nier Automata, jako vizuálně myslím. Ne na androidí sex, ale jakoby na androidy a to je docela prdel. No nic, pokračujeme dál, já jsem jenom musel zmínit ten Mass Effect, když jsem, něco jsem, úplně se mi to ty vole připomnělo. Takže to by byla North, a.k.a. Sever, ostrá živelka, nemá ráda osobní otázky. Zapišme si to, hej, jak tady jenom spí. Kurva, to je děsivý. Tyhle, ta baterka se ovládá trošku, vole, fádně, ale... Oni jsem dal jenom proto, aby právě navázali tu atmosféru, prostě to je masakr. Jaký to jsou modely? TV400, ty vole, to jste... VF500. Ale myslím si, že zatím byl nejlepší ten PC200, co jsme viděli. Tady taky tady rozděláme oheň. Aspoň se nám tam všichni slezou. Ne, nevadí. Sem se podíváme a zapalíme ještě oheň tady. Jasně, tady jsou náhradní díly. Byly náhradní díly. Jo, teď tam já chodím často, tam já to tam čekuju. Občas tam jsou masakry, no. To by bylo. Threw him out when they didn't want him anymore. He was living on the streets before we brought him here. They'll all shut down if we don't find a way to help them. To help them, we need blue blood and biocomponents. We salvage what we can from those who shut down. But there's never enough. So, how do they survive?
They won't. We're slowly dying out. Mě by zajímalo, jak oni se dobíjejí. Není přece, oni nejí, nespí, nic takového. Jak oni se prostě dobíjejí, kde oni berou energii? Neříkejte mi, že mají v sobě perpetuum mobile a prostě ty vole, to by lidi pak, kdyby měli lidi takovouhle technologii v té době, tak by androidi vůbec nepotřebovali. Doufám, že to rozvíme. Mně se taky nezdá tenhle týpek, hele. Kouká, vole, jak kdyby nic, viď, prostě, vole. Ty bedny tamhle? Tohle je divná. Ten výraz v tom obličeji. Já půjdu trošku dál, ať na ní můžeme namířit. To je Brutus. Do you know what happens after death? Viděl jsi, jak to udělal Markus, viď? Ten si vyrval vole ze všech kolem, ze zbytku, co šlo. No, I don't. Well, I'm about to find out. What's your name? Marcus. I was glad to meet you. Ať už je ten záběr pryč, ty vole, to mě úplně děsí, tohle. Dobré. To se mi líbí, jak on jakoby jim tam začne to místo hned jakoby vylepšovat, prostě dělat to takový víc lidský, že jo? Aby tam nebyly ve tmě, prostě roboti nepotřebují světlo nebo teplo, ale... To je hustý. Hej, tohle byla taky dobrá. Ukaž holka, pojď sem, ty vole. Pojď, já ti půjdu ukázat kotvu. Jo, mají ty postavy udělané fakt dobře. Tak co tady máme dál? Támhle ještě? Doufám, že tohle to není Lucy. Já doufám, že Lucy je nějaká kráska androidí. Buď rád, kámo. Přesně. What happened to you? They tied me to the back of a car. Yeah, no tak když jsme, že by to byla androidka, kterou bys si zavřel do skříně. Byl bys za ní rád, ne? No. I don't want to shut down. To byla taková ta na ty příkazy, víš co? To ano, to je pravda. Ale já si myslím, že to budou mít nějak diverzifikovaný určitě. Tak tady vypadá, že jsme udělali, co jsme mohli. Tím pádem půjdeme najít Lucy, podíváme se nahoru. Projdeme tady kolem severu, ne? Situací s tenisákem nemáme šanci. Tak kde bude Lucy? To bude určitě parťačka pro Markuse. Tam musí být sexy, přátelé. Co vy dva tady řešíte? Nic. PS400. Tady máme náhradní ručku. Zase ty znaky, které už jsme viděli. Jo no, je to good. Vypadá to, že Markus má zatím taky nejzajímavější jako je místa. Jak na začátku, jak jsme byli v tom uměleckém sídle, prostě potom ta skládka, no to bylo úplně fenomenální. Jak šel k té lodi prostě přes to město, když zapadalo to slunce, prostě... Dobré, tak co, kde je ta Lucy? Tady ten týpek, vole, co se nám nezdá všem. Ten nám tady blokuje schody. Co tam opaluje, ty vole? To stojí, kdyby se jí chtělo chcát zrovna.
Tohle bude Lucy? Oh, to doufám, že ne, ježišmajra, se jí viděl nejdřív jenom ve stínu. Ne, prosím. Ano. Sit down. Je vidět, že tráví hodně času přes zrcadlem. Ty dolní oční linky jsou prostě fenomenální. Show me. To se mi nelíbilo, kam šel záběr té kamery. Dobře to koupil, ty vole. I'll stop the bleeding. Ježišmarja, to ani nemůžu číst tady ty komenty, ale dobře ty. Drink this. To je robotí afrodiziakum. Ne, ty kapaliny mají většinou ve hrách udělaný hrozně, zvlášť to pití z těch skleniček, když se tam prostě celá ta hladina takhle rovnoměrně naklání. Tady si myslím, že to budou mít dělat dobře. To si píš, krása. I ten zbytek, ne? Jak tam zbylo trošku. Markus je z nějaký hotový, já si myslím, že to jedno, komu furt nefunguje správně. A on vidí jenom ten první úhel. Ještě ji neviděl zazadu. Give me your hand. Ne. Teď nám nahraje upgrade určitě. Nebo nám spíš ukáže něco. You had it all, and you lost it all. You've seen hell, and now hell lives in you. Your heart is troubled. A part of shadow and a part of light. Which will prevail? Your choices will shape our destiny. Já myslím, že oni budou mít hlavně nějaký procesor, který tam bude jakoby vyvádět, ty vole. Mě fakt začíná čím dál tím víc zajímat, jak oni jsou prostě sestavený, jak oni fungují. Doufám, že budeme moc nějakýho rozpárat a podívat se časem. Ten tu stojí divně, s tím si musíme promluvit. Simon. I know where we can find spare parts. Cyberlife warehouse is in Detroit Harbor. They have everything we need. The docks are guarded. We can't just walk in there and take what we want. Humans will never let us. Which is why we won't ask permission. We don't have any weapons. And even if we did, none of us knows how to fight. We can steal what we need without fighting. We'll just get ourselves killed. Maybe. But it's better than waiting here to be shut down. I'm with you. Norf je s náma. Výborně. Maybe it's worth a try. Okay. I'm in. Bylo poprvé, co se tenhle týpek usmál za to dobu, co jsme tam byli. Ale tady to je právě, že je to po dlouhé době, co jsme udělali úplně všechno, co šlo v té oblasti. Ano, výtečně. Tak doufám, že bude vypadat co nejvíc těch našich scénářů. Teď budeme hrát za Karu. Určitě. Jo no, Norf půjde s náma. Bude správná živelka. Tak, Alice má důvěřující status. Krásně jsme je nechali zdrhnout s Connorem. Jsi v pořádku? We'll get some help here. As soon as we'll all be just a bad memory. This is the place.
Tak přátelé, pro tuto epizodu to bude vše. Já vám děkuji, že se dívali, dneska jsme si užili docela prdel. A uvidíme se zase příště. Mějte se krásně a dejte mi zpětnou vazbu.